Ahojte, tady je Jana z Future for Africa. Pro ty, co nás ještě neznají, jsme nezisková organizace zabývající se ekologickou likvidací odpadů a působíme v západoafrické Guineji. Já vás tímto zdravím z rozpáleného hlavního města Conakry. Na rok 2026 máme spoustu plánů, budeme rozjíždět spoustu aktivit. Já jsem se rozhodla tento rok začít takovým malým experimentem. Čeho se bude týkat? Plastu a vody. Pojďme na to. Toto je 400 ml pytlík pitné vody. Je to nejbezpečnější a nejdostupnější zdroj pitné vody v celé Guineji a jedou na tom prakticky úplně všichni. Takovýhle pytlík pořídíte za 500 guinejských franků, což je v přepočtu asi 1 koruna. Voda balená v PET láhvích dostupná je, nicméně 1,5 litrovou lahev pořídíte za 5000 guinejských franků, což znamená, že většina místních obyvatel na to prostě nemá prostředky. Příštích 6 měsíců je období sucha, průměrné teploty se budou pohybovat nad 30 stupních Celsia, což znamená, že bych měla vypít 2,5 až 3 litry vody denně. Přepočteno na pytlíky je to 6 až 8 pytlíků. Zprůměrujeme si to tedy na 7, leden má 31 dní, což znamená, že na konci měsíce bych měla mít nasysleno nějakých 217 pytlíků. Vůbec si nedokážu představit, jak velká hromada plastu to bude, a proto jsem se rozhodla udělat tenhle experiment a natočit tyhle videa. Takže v průběhu ledna budu dělat krátká videa o tom, jak mi ten sběr jde. Začátkem února udělám velké video, kde se společně podíváme na výsledek. Dneska je mimochodem 4. ledna a já mám nasysleno 33 pytlíků. Za chvíli tady s váma otevřu 34. Vypadá to asi takhle. Pokud vás tento experiment zajímá, sledujte nás, sledujte tenhle kanál, sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na Facebooku a já vám do nového roku popřeju to, aby byl lepší, než byl ten minulej. A abyste měli dostatek vody. Takže na zdraví.